Na začátku byl obvyklý klukovský sen nastartovaný akčními filmy s Arnoldem Schwarzeneggerem, po kterém následovalo rovných 18 let pravidelného tréninku v posilovně. Až s příchodem Kristových let se ale dostavila i kuráž vyrazit na první závody. Je to spíš o tom, že prostě teď přišel čas na to plnit si své dětské sny nebo chlapecké sny, takže já jsem dřív tu kulturistiku bral asi jako každý druhý, chodil jsem cvičit 3x, 4x týdně bez nějaké životosprávy a tak dále. Ale vždycky, když jsem byl v té pubertě, tak jsem si chtěl vyzkoušet, jaké je to na těch prknech. Takže teď jsem si splnil svůj sen. Na prknech v Uherském Hradišti ale nešlo o sen, nýbrž o radostnou realitu, která se po každodenní dřině a prvních soutěžních pokusech přetavila až v republikové zlato. Letos jsem se zúčastnil vlastně 3 soutěží. Jedno bylo otevřené mistrovství Slovenska, kde byla teda obrovská konkurence, 2 mistři světa, 2 mistři Evropy a tak dále. Takže tam jsem se umístil ze 14 závodníků v kategorii nad 90 kg na 9. místě. Pak jsem se zúčastnil týden na to mistrovství Moravy a Slezska v kulturistice, tam jsem vyhrál ve své kategorii. Prvenství na českém přeboru republiky znamenalo i automatickou nominaci na šampionát starého kontinentu. Mezi nejlepšími Evropany ale Patrik Kotek dobrovolně chyběl. To jsem odmítl, protože tam to bylo, souviselo s finančními náklady velkými a navíc na evropskou úroveň ještě prostě nemám kvalitu. Být ještě lepší než na tuzemské scéně ale znamená být v blízkosti činek a moderních mučících strojů mnohem častěji než doposud. V případě nenápadného svalovce, jenž už 11 let pracuje jako strážník hornické městské policie, to ale nebude problém. Teď momentálně trénuju dvoufázově, to znamená 2x denně, systémem 4+1, to znamená 4 dny se cvičí v kuse, jak říkám 2x denně, den je volno. A takže je to velice náročné na čas, to je jedna věc, druhá je to náročné samozřejmě finančně, protože ta strava, doplňky a tak dále, to nejsou levné záležitosti. Patrik Kotek ale není jednostranně zaměřený pouze na kulturistiku. Ve volném čase se rád věnuje i jiným sportům a je i platným členem fotbalového týmu městské policie Hodonín.